děti v 8. třídě je strašně těžké se rozhodnout, jaké si vybrat povolání. Jsem chtěl žáky a děti motivovat. Zlepšovat ten život na téhle planetě a tohle je ten můj způsob. Tak, aby měli možnost a něco si vyzkoušeli a věděli, do čeho jdou a něco, co by jim pomohlo vlastně objevit tu svoji cestu. Ta svět potřebuje lidi, kteří tvoří, milují vše živé, kteří léčí, kteří jsou kreativní, kteří nejsou lhostejní ke světu. Mohla jsem se dozvědět, co určitý profese potřebuju k tomu za vzdělání a pomohlo mi to s výběrem. Snažím se je vtahovat do diskuze a nutit je, aby se mě ptali na otázky. Připravili si každý takový malý workshop, kde ty děti vlastně zážitkem, tím, že něco udělají, něco zjistí o té dané profesi, tak si sami můžou vlastně rozhodnout o své budoucí cestě. To nebyly pouze prezentace, ale byly to, že přinesli i své předměty. Hezky. Projektový týden volba povolání, na kterou nám přišlo celkem 36 profesí a 36 dobrovolníků, kteří nám přišli pomáhat a ukázat našim žákům, jakým směrem by se mohli ve svém životě ubírat.